24. února mělo dojít k rychlému vítězství Ruské federace nad vzdorným ukrajinským sousedem. Díky rychlému útoku do Kyjeva z území Běloruska. K zásobování tak velké armády plánovalo Rusko použít Hostomelské letiště. Ve 3:40 místního času začaly ruské jednotky překračovat hranici Ukrajiny ze 4 směrů. V 5:30 bylo oficiálně oznámeno zahájení speciální vojenské operace. V té době už letělo 20 až 34 vrtulníků plných ruských elitních výsadkářů směrem k Hostomelskému letišti. Ukrajinská protiletecká obrana byla vyřazena již během počátečního raketového útoku. I tak by ale stačil jeden přeživší protiletecký systém a celá útočná letka by mohla padnout. A tak bylo rozhodnuto pro let v nízké výšce, díky které ale byly vrtulníky viděny pozemními jednotkami a navíc letěly proti slunci. Jeden vrtulník byl sestřelen americkým Manpadem a poté spadl do Dněpru. Přibližně v 8 hodin doletěli výsadkáři k letišti, kterému byly také zničeny protiletecké systémy, díky jednomu ze zaměstnanců, který informoval ruskou rozvědku o jejich umístění. Útočné vrtulníky K-52 a Mi-24 tak věděli, kde se jejich cíle nachází. Během výsadku byl zničen další vrtulník příslušníkem ukrajinské národní gardy, který ho sestřelil sovětskou protileteckou řízenou střelou. Na letiště tak bylo vysazeno několik set výsadkářů, kteří se utkali s 300člennou posádkou, která se skládala převážně z nováčků, kteří nikdy nezažili boj. A tak byla obrana letiště poměrně úspěšně poražena. Po zajištění letiště byl ustanoven obranný perimetr, který se skládal z 2 linií. První v letišti samotném a druhý v okolních domech. Úkol zněl jasně. Ubránit letiště do příletu 18 nákladních letadel Ilyushin, plných posil a také bojových vozidel, s kterými měli v plánu prorazit obklíčení a jet směrem ke Kyjevu, kde měli svrhnout ukrajinskou vládu hned první den invaze. Ukrajinské velení si celou situaci uvědomovalo a proto povolalo všechny síly, které mohlo k tomu, aby letiště dobylo zpátky. Do protiútoku se zapojili 3. regiment speciálního účelu, 72. mechanizovaná brigáda, 4. brigáda rychlé reakce, gruzínská legie a 2 ukrajinské přeživší letouny Su-24 a 1 MiG-29. Ruská protistrana měla při obraně letiště podporu útočných helikoptér, které snášely na ukrajinské jednotky destrukci. Avšak začínalo jim docházet palivo. A tak se stalo, že se výsadkáři nakonec ocitli bez podpory a pod palbou ukrajinských letadel a dělostřelectva. Ruští parašutisté byli nakonec vytlačeni z vnějšího perimetru a stáhli se do letiště, kde velitel výsadku učinil rozhodnutí informovat velení o tom, že nemůže zajistit bezpečí letounů, a tak došlo k tomu, že se letadla vrátila do Ruska či Běloruska. Přeživší demoralizovaní výsadkáři utekli do lesa za letištěm a jeden z příslušníků gruzínské legie, kterému došla munice, nasedl do civilního auta a pokusil se zajet utíkající výsadkáře. Ačkoliv byl Hostomel dobyt následujícího dne kombinovanou snahou pozemních sil a druhou vlnou výsadkářů, tak byl moment překvapení ztracen a letiště bylo již příliš zničené, neboť bylo úmyslně rozbombardováno salvovým raketometem Grad a tak bylo pro letadla stejně k ničemu. Na Hostomelském letišti bylo také zničeno největší nákladní letadlo na světě Mriya. Nejspíše ruskou raketou nebo omylem ukrajinským dělostřelectvem. Neboť 24. února bylo stále potvrzené, že je letadlo bez poškození. Díky destrukci Hostomelského letiště se nejen podařilo zabránit ruským jednotkám vjet do Kyjeva, ale také tím zničili nejefektivnější způsob přísunu zásob pro obrněná vozidla. Díky tomu a partizánským akcím ukrajinské armády na zásobující kolony bylo zajištěno, že Rusko nakonec opustí celou kyjevskou oblast.